České republice pokrývá les třetinu území. V evropském měřítku patříme mezi státy s průměrnou lesnatostí. Naše lesy mají šestý nejvyšší přírůst a průměrná hektarová zásoba dříví nás řadí na čtvrté místo v Evropě. Na grafu srovnávajícím současnou druhovou skladbu lesů se skladbou odpovídající ekologickým požadavkům vidíme, že naše lesy jsou silně pozměněny působením člověka. Pěstování převážně čistých smrkových a borových porostů přinášelo značná rizika kalamit, které postihovaly i mladé porosty. To je v současnosti příčinou relativního přebytku porostů starších 80 let. Po roce 1989 se vlastnická struktura lesů změnila a vedle do té doby převažujícího státního vlastnictví bylo obnoveno soukromé a komunální vlastnictví lesů. Státní vlastnictví lesů v naší republice stále převažuje, činí 63%. Největší část státního lesního majetku spravuje státní podnik Lesy České republiky prostřednictvím 85 lesních správ, 5 lesních závodů, 1 seminářského závodu a 6 oblastních správ toků. Co očekávají naši občané od lesů? Koncepce současného lesního hospodářství musí pochopitelně vycházet z požadavků, které současná doba na lesní hospodářství klade. Protože když se podíváme do historie, tak ty požadavky byly vždycky trochu jiné. V dávné historii, ve velmi dávné historii, byly na les skladeny požadavky z titulu funkcí obranných nebo dokonce kultovních. Později byl les zdrojem obživy pro obyvatelstvo, ať už hrabáním steliva, sběrem lesních plodů nebo surovinou pro otop. Později byl hlavním energetickým zdrojem pro průmysl za doby průmyslové revoluce. No a dnes se dostáváme do fáze, kdy les má jednak důležitý hospodářský význam, ale samozřejmě na druhou stranu musí být určitou protiváhou proti vlivům, které civilizovaná, přetechnizovaná společnost klade na člověka. Laická veřejnost velmi často přejímá tendenční a neodborné hodnocení stavu našich lesů a hospodaření v nich. Je jí podsouváno, že se u nás lesy drancují a jejich stav se neustále zhoršuje. Je to skutečně tak? Les je národním bohatstvím a tvoří nenahraditelnou složku životního prostředí. Zákon o lesích proto ukládá vlastníkům lesů povinnosti. Vlastník lesu je povinen obhospodařovat lesy tak, aby byly zachovány z toho celého dlouhodobého vývoje, to znamená, aby nebyla přerušena jejich kontinuita. Je tady povinen například do 2 let zalesnit vytěžený pozemek a do 5 let zajistit. Každý, kdo vstupuje do lesů, může do nich vstupovat volně, svobodně, bez rozdílu vlastnictví, pouze do těch oplocených a tabulkově značených míst, kde je zákaz vstupu, tak tam vstupovat nesmí. Činí tak na svoje vlastní nebezpečí. Může tam sbírat lesní plody pro svoji potřebu a na zemi ležící suchou klest. Ale musí dodržovat určitá pravidla, jako například zachovávat ticho, nesmí tam narušovat půdní kryt, nesmí tam odhazovat odpadky, nesmí zakládat oheň a činit činnosti, které by mohly ohrozit prostředí lesa. Ty zásady musí vycházet také z principu trvalé udržitelnosti. Tímto principem se zabývalo mnoho konferencí, ať už to bylo v Helsinkách, v Rio de Janeiro, v Lisabonu, v některých dalších místech. A jsou to všechno záležitosti, které musí být respektovány. Dnešní lesní hospodářství musí být hospodářská činnost, která zajišťuje na základě přírodě blízkých procesů obhospodaření lesa takovým způsobem, aby plnil jak hospodářské, tak ty mimoprodukční celospolečenské funkce. Lesní hospodář se rozhodl obnovit tento dospělý bukový porost přirozeným způsobem. Podpořil fruktifikaci stromů a citlivě upravuje světelné požitky nárostu, jak se říká mladému porostu, který vznikl ze semen. Přišla zima, nejvhodnější doba pro těžbu listnatých stromů. Z porostu budou odstraněny stromy, které zastiňují nárost, a stromy nemocné nebo poškozené.
sledujme práci dřevorubců. Každá práce prováděná odborně má svoje kouzlo. Cílem dřevorubců i traktoristy je co nejméně poškodit nárost. Strom označený číslem 7744 je stromem výběrovým, elitním z genetického hlediska a lesní hospodář jej chrání. Vytěžené a řádně zaevidované klády putují na manipulační sklad k dalšímu zpracování. Na manipulačním skladě se surové dříví upraví a rozstřídí tak, aby bylo co nejlépe prodejné. Transformace podniků státních lesů, zahájená v roce 1992, dala vznik podnikatelskému sektoru v lesním hospodářství. Tehdejší podniky státních lesů se rozdělily. Jednak na Lesy České republiky jako správce státního majetku státních lesů a jednak na podnikatelské subjekty v lesním hospodářství, které mají za úkol provádět veškeré činnosti v lesním hospodářství, ať již je to činnost těžební či pěstební. V lesích se vedle moderních strojů stále ještě uplatňují koně. V tomto případě vyvážejí metrová polena, nařezaná z větví vytěžených buků. Les je odvěkým domovem množství živočichů. Někteří z nich, lesní zvěř, se stali předmětem uvědomělého chovu. Dobrý lesní hospodář usiluje o rovnováhu mezi úživností lesů a stavy zvěře. V oborách se lesnické hospodaření přizpůsobuje účelu, tedy chovu kvalitní zvěře. Například poněšická obora je důkazem toho, že i v podmínkách intenzivního chovu jelení zvěře lze pěstovat kvalitní les a současně vychovat i kvalitní trofejové kusy. Po necelém půl roce jsme opět v porostu, kde se v zimě těžilo. Strom číslo 7744 dosvědčuje každému, že těžba porostu neuškodila, naopak prospěla jeho přirozené obnově bez vytváření holin. Mezi dospělými buky roste kožich mladých boučků, vyrostlých ze semen mateřských stromů. Umění obnovit lesní porost přirozenou cestou je dokladem odbornosti lesního hospodáře. Pokud nelze porost obnovit přirozeným způsobem, například z důvodu nekvality mateřského porostu nebo při neúrodě semen, přijde ke slovu výsadba. Umělá obnova u nás stále převažuje navzdory trvale rostoucímu procentnímu podílu přirozené obnovy. V zájmu dosažení stability, druhové pestrosti a kvality dříví usměrňují lesní hospodáři vývoj porostu takzvanou výchovou, jejímž cílem je ovlivnit odolnost porostu proti škodám působeným větrem, sněhem a námrazou, podpořit vznik potřebné směsi různých dřevin, vypěstovat kvalitní, na trhu žádané dříví. Na ukázce jsme viděli první výchovný zásah pro řezávku. Výchovné zásahy ve starších porostech, odborně probírky, již poskytují lesnímu hospodáři prodejné dříví. Dříví vytěžené při probírkách vyklizují z porostů dosud nejčastěji koně. Práci dřevorubců a kočích postupně na vhodných pracovištích nahrazují dokonalé stroje, které jsou k lesu ohleduplné a snižují rovněž fyzickou námahu a rizikovost práce lesních dělníků.
Zatím jsme hovořili o lese jako o zdroji důležité, ekologické a obnovitelné suroviny. Lesy však stále více plní i takzvané veřejné funkce. Umíme si jistě představit prostředí, v kterém žijeme, v kterém se člověk sám obklopuje samými nepřirozenými materiály, ať už to je sklo, beton, železo a tak dále. Jsou to materiály, které svojí výrobou velmi zatěžují životní prostředí. A naproti tomu tady existuje takový materiál, jako je dřevo, který nejen životní prostředí nezatěžuje, ale dokonce jeho výroba v uvozovkách působí blahodárně vázáním kysličníku uhličitého. Takže v tom rozumném lesním hospodaření na základě principů trvale udržitelného rozvoje a zároveň s rozumnou spotřebou dřeva můžeme dospět k tomu, že to dřevo bude velkou ekologickou šancí pro lidstvo a nakonec ta spotřeba dřeva v návaznosti na jeho výrobu, že vlastně ta hospodářská funkce může být i tou nejdůležitější funkcí veřejného zájmu. Lesní porosty pohlcují vláhu, vyrovnávají povrchový odtok a technická zařízení budovaná lesníky snižují rychlost vody v bystřinách a zachycují materiál unášený vodou při povodních. Tím chrání lesníci majetek i životy lidí. Hovoříme o vodohospodářské a půdoochranné funkci lesů. Ještě máme v paměti povodně století, které řádily v roce 1997 na severní Moravě a v následujícím roce především ve východních Čechách. Například v Orlických horách spadlo dne 23. července 1998 za 24 hodin 201 mm srážek. Voda vystoupila z koryt do té doby nevinných potoků a kameny, které unášela, ničily vše, co jim stálo v cestě. Vodní příval za sebou zanechal erodované břehy a svahové sesuvy. Likvidace škod vzniklých na majetku obyvatel postižených vesnic byla velmi nákladná. Lesníci zahájili neprodleně práce na obnově protipovodňových staveb na tocích a kde si to situace vyžádala, budovali stavby nové, které zabrání budoucím škodám. Potřebná opatření na bystřinách provádějí vybrané stavební firmy, vybavené speciální mechanizací. Objekty hrazení bystřin jsou zdánlivě předimenzované, nenechme se však mýlit. Protipovodňová prevence musí počítat s horší variantou, jak prokázali povodně v srpnu 2002. Na stavbách hrazení bystřin se používají tradiční a osvědčené materiály, zejména kámen a dřevo. Jsou však rovněž zaváděny nové technologie, využívající takzvané ekokoše vyplněné kamenem. Lesy se již na konci 18. století staly vyhledávaným místem pro rekreaci. Začaly plnit rekreační funkci. Zprvu jen v blízkosti velkých měst, například Kunratický les u Prahy. Později zájem o rekreační pobyt v přírodě stoupal. Zprvu to byla pěší turistika, v současnosti se rozvíjí cykloturistika i lyžařská turistika. K oddechu a obnově sil vyhledávají lidé stále více lesní prostředí. Pro lesníky tím vzniklo další zadání. Podporovat rozvoj rekreačních funkcí lesů. Pro cykloturistiku lze účelně využít stávající síť lesních cest. Máme vypracován program veřejného zájmu, který jsme nazvali Program 2000 a který právě rozpracovává
tyto činnosti, které vlastně Lesy České republiky nabízí veřejnosti. A to jsou právě investice do krajinotvorných funkcí, do rekreačních funkcí lesa, budování různých odpočinkových míst, turistických tras, cyklostezek. Můžeme mluvit i o jakémsi podílu na obnově kulturních památek, drobných staveb kulturních, které se v lesích vyskytují. A to je záležitost, která je dneska určitou zvláštností, protože v minulosti se do těchto věcí příliš neinvestovalo. My jsme s realizací tohoto programu začali zhruba před 2 lety takovými opatrnými investicemi, protože jsme sami taky potřebovali vidět, jak se veřejnost k takovým zařízením bude chovat, jestli je nebude ničit. A ta zkušenost se projevila jako velmi dobrá. A v tomto roce už naše investice do programu 2000 dosahují výše více než 50 milionů korun. My jsme v Novohradských horách a teď si vlastně v posledních letech zvykáme na přítomnost lidí, turistů. No, ne vždycky se chovají tak, jak bychom očekávali. Jednak nám vstupují do prostoru, kam by se vstupovat nemělo. Především je to spíše výjíždění auty na lesní cesty, což zakazuje lesní zákon. Ale pokud přicházejí pěšky a jsou to ti, kteří si přírody váží, tak jsme rádi, že poznávají tenhle ten pěkný kout. Jenom nás někdy trápí, že někteří dokážou poškodit práci jiných a zařízení, který Lesy České republiky zbudovali v rámci programu 2000 pro ně, pro turisty. To místo dokáže vlastně zdevastovat jeden človíček, když začne tím, že odhodí papír nebo plastovou lahev, tak přirozená vlastně reakce ostatních je, že se k tomuto odpadku přihodí další. Nechceme nikoho vyhánět, avšak rádi bychom, aby každý se v té přírodě choval jako zvíře. To znamená tak, aby si nikoho dalšího nerušil a aby ani ostatní, pokud možno o tobě, moc nevěděli. Při službách veřejnosti nezapomínají lesníci na lesnickou osvětu, jíž slouží naučné stezky. Velký význam přikládají zejména lesnické osvětě dětí a mládeže. Naše krajina je krásná. Vymodelovala ji příroda a její současnou podobu vytvořili lidé svojí prací. Ne vždy bylo lidské snažení pro vzhled krajiny přínosem. Navzdory tomu je naše republika vyhledávaným cílem pro turisty z vyspělých zemí, kteří u nás obdivují velký podíl málo narušené přírody. Lesníci měli díky svému vzdělání a své praktické činnosti tradičně dobrý vztah k přírodě. Na popud osvícených vlastníků lesů nebo jejich lesních hospodářů vznikala první chráněná území. Za příklad může sloužit Žofínský prales, založený z rozhodnutí Jiřího Augustina Langvala Bukvoje v roce 1838. Další rezervací založenou na lesní půdě je Boubínský prales. Iniciátorem vyhlášení byl lesmistr Schwarzenberského panství Josef John. Národní přírodní rezervace Libický luh je jedním z 900 maloplošných, zvláště chráněných území na lesním majetku spravovaném Lesy České republiky. Předmětem ochrany je zde největší komplex úvalového lužního lesa v Čechách na výměře 410 hektarů. Rozmanité funkce lesa významným způsobem ovlivňují prostředí, v němž lidé žijí. A lidé se vždy nechovají k lesům ohleduplně. Velké škody způsobila v severním pohraničí našeho státu i místní kalamita, která kulminovala v 80. letech 20. století. Byl to důsledek jednostranné orientace tehdejšího plánovaného hospodářství na rozvoj energetiky a těžkého průmyslu. Vysoké koncentrace kysličníku siřičitého a dalších průmyslových zplodin byly příčinou velkoplošného odumírání lesů. Náprava tohoto stavu je dlouhodobý proces. Únik jedovatých zplodin do ovzduší se za posledních 10 let silně omezil. Lesní půda je však na mnoha místech dlouhodobě otrávená.
Na stromech se to projevuje například žloutnutím jehličí. Lesníci se snaží upravit půdní reakci vápněním lesních porostů dolomitickým vápencem. Specializované firmy, vybavené moderní leteckou a servisní technikou, dopravují do porostů přesně stanovené množství vápence. Není to laciná záležitost, ale pro uzdravení lesů nezbytná. Navštívili jsme na několik minut les, abychom si připomenuli jeho význam pro člověka. Velebnost klenby korun stromů připomíná chrám. Rozlučme se tedy prosbou lesa a řiďme se jí.